vycházíme bodu 16, veřejnoprávní smlouva a tak dále mezi městskou částí Praha 11 a základní školou květnového vítězství 1554. Tak prosím, úvodní slovo pan starosta. No, děkuji, teď přichází na řadu dvě smlouvy o selektivní prevenci, která je čím dál tím oblíbenější. A tady je to, tento požadavek je kvůli tomu, že ve třídě došlo ke zhoršení stavu, a to ve skupině chlapců i dívek. A už si vybrali i organizaci Projekt Odiza, která by tuto selektivní prevenci provedla. Je na ní určeno 10 000 korun, takže teď už akorát zbývá schválit předloženou smlouvu. Prostředky na to jsou rozpočtovány. Tak, děkuji, otvírám rozpravu, nikdo se nehlásí, končím rozpravu, závěrečné slovo předpokládám třeba. Takže poprosím návrhový výbor. Návrh se si můžeme hlasovat vrdou předloženým zvukem. Tak, všichni víme, o čem hlasujeme, prosím, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 56, pro 30, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 7. I toto usnesení jsme schválili.